Dneska čeká Dodonauta výzva, kdy se bude muset vyzbrojit proti mutantům a ty mi napiš do komentářů, jestli si myslíš, že vyhraje. Tak jsi připravený na tuhle pořádnou výzvu? Samozřejmě, že ano. Takže já ti mám teďka na výběr mezi 1, 2 a 3, OK? Jo. Takže 1, 2 anebo 3. 3. OK, to není vůbec špatný. Takže další 1, 2 anebo 3. Sexy číslo 2. Číslo 2, OK, not bad. Tak jo, Dodonauta, 1, 2 anebo 3. 1. 1 a škoda, teď si přišel o docela dobrou věc. Nevadí, no. Další jsou teda kalhoty, tak 1, 2 anebo 3. 2. 2? Tyjo, škoda. Tak boty Dodonauta, 1, 2 anebo 3. 1. OK. Teďka máš na výběr speciální item, takže si vyber dobře, protože ti to může docela pomoct. Takže 1, 2 anebo 3. 2. OK, to není vůbec špatný, vybral jsi dobře. Ale teď si dávej pozor, protože teď si vybereš toho, koho budeš fightit. Takže 1, 2 anebo 3. 1. Ty krása, OK, vybral jsi docela dobře. Teďka si vybereš, kolik jich budeš fightit. 1, 2 anebo 3. 2. OK, 2, to je dobrý. Takže jdu proti 2. No proti 2 fakt nejdeš. Aha. Pak jsem byl dát Dodonautovi věci, které si vybral a mezi nimi byl meč, který měl 17 attack damage. Tak co Dodonauta, jsi připravený jít do arény? Jasný. OK, ještě ti tady hodím jablka, protože je budeš podle mě potřebovat. OK, připrav se. Joj, pane bože. Oni se zabijeme se sebou. Tak rovnou toho využij. Já lítám. Ne. Dobrý, žiju. Tady ho sejmu. Tak nesejmu, tak nic. On ještě se spawne, ne? On může ještě obživnout, ne? Ne, už nemůže. Už jdou po mně všichni. Já mám napad. Já vlastně vlítnu a oni budou se sebe utočit, ne? Ne!